Tak já jenom jsem zpět a zodpovím na pár dotazů, které tam naskočily, ale myslím si, že s vámi už kolega z technické podpory komunikoval. Tak dotaz, zda bude materiál k dispozici, ano. Je to opravdu o tom, že jsem poskytla prezentaci a přístup k prezentaci mít budete. Kolega vám psal na začátku už, že prezentaci vám předají na konci. Pak tady píšete nějaké dotazy ještě na technickou podporu. Dotaz nemusíte vidět, pokud ho zaklikne ten účastník, jenom třeba poslat někomu a neposílá ho všem, což je v pořádku, nic se neděje. Je to opravdu o tom nastavení, ale uvidím, že už vám to tam kolega píše a pokud chcete vidět všechny, měli byste to mít přepnuté na to all. Nicméně může se stát, že opravdu je ten dotaz směřovaný jenom mně. Když si někdo klikne, že chce dát dotaz jenom mně, tak jde dotaz jenom tak, že ho vidím já, ostatní účastníci ho nevidí. Já jsem si ještě projížděla, jestli jsem něco nestratila v průběhu, jak mi to tam rychleji naskakovalo. Je pravdou to, že jsem úplně přeskočila to, že mi paní kolegyně psala, že má tetování na ruce a jezdí na motorce a to je přesně to, co jsem říkala, že ti rodiče někdy využijí v podstatě cokoliv, ale každý máme právo na to žít svůj život tak, aby byl v souladu s našimi životními postoji, životními normami a to, že někdo jezdí na motorce nebo má tetování, tak přece vůbec neovlivňuje to, jestli je dobrým nebo špatným pedagogem. Ty kvality jsou úplně někde jinde. Tak, byl tam dotaz, že si přejete principy a strategie vedení hovoru a k tomu se dostáváme v té druhé části, kdy já jsem vám tam dala takových pár zásad, jak stavět úspěšnou komunikaci s rodiči a vlastně máte tam tu paní učitelku s těmi dvěma rodiči a to je obrázek, se kterým jsem si trošku pohrála a sama jsem vám ho načrtla, namalovala a vystupuje z toho obrázku takové to facilitativní, budeme rádi, myslíme si, že doufáme, že a podobně. A ono by se to nemělo ztratit v celé té změti písmenek a takové základní zásady, jak stavět úspěšnou komunikaci je vnímat, že rodič je partner. To je prostě pro vás stěžejní a důležité. Hodně důležité je, abyste vnímali ty emoce toho rodiče a vnímat pocity toho rodiče. Také mu aktivně naslouchat. Někdy je lepší, když ten rodič jenom mluví, mluví. Dokonce i když ten rodič zuří, i když je protivní, tak vždycky říkám jako první pomoc těm paní učitelkám, neříkejte nic, jenom dýchejte. Dýchejte, protože ono, když nám rodič říká něco hodně nepříjemného, tak ono se nám to stahne, tady stahnou se mezižeberní svaly, to je naše fyziologická reakce. V tu chvíli se nám odkrvuje mozek, jde to do toho našeho vnitřního vzteku, něco chceme honem sdělit, třeba na svoji vlastní obranu a podobně, a to není úplně efektivní. Kdežto, když se narovnáte, už v tu chvíli vypadáte stabilnější. Nadechnete se, bránice jde dolů, plíce se naplní, mozek dostane kyslík, glukózu, v tu chvíli jste mnohem inteligentnější. Takže je nechte, říkají, říkají, říkají a vy dýchejte, dýchejte si, dýchejte a v tu chvíli vám tam jdou vedlejší myšlenkové toky. I to je fajn, když je někdo nepříjemný, tak si v té hlavě zatím myslete na něco. Já vždycky říkám, že nemusíte zachytit všechno, protože rodič v emocích to řekne milion a teprve, když je deeskalovaný, tak pak teprve se dostaneme k tomu, abychom si řekli to, co je nutné. Proto aktivně naslouchejte, snažte se toho rodiče pochopit, já vám za chvilku vysvětlím i, co se děje v jejich hlavách. Snažte se nejenom pochopit rodiče, ale hlavně porozumět situaci. A díky tomu, že se to vydýchá, čeština proto má krásný výraz, rozdejchal jsem to, vydejchal jsem to, jo, ale ono to opravdu fyziologicky tak je, vy potřebujete nejdříve dýchat, tak díky tomu ten váš mozek dokáže třídit, zůstaňte odborníkem za každou cenu a nepřejděte do takového toho kázání nebo mentorování tomu rodiči. Ono je to hodně o tom, že musím znát vlastní emoce, že s těmi vlastními emocemi musím nějak pracovat. Je to taky o tom, že když už znám ty vlastní emoce,
tak je to o tom, abych ty emoce dokázal v ten daný okamžik zvládat. No, protože to, že já vím, jak na tom emočně jsem, jak jsem emočně stabilní, a to nemusím být celoživotně takhle emočně stabilní. Vemte si, že můžete mít problémy doma, začnou vám ty emoce takhle lítat, to je normální, nejsme stroje, jsme lidé, jsme pedagogové a jsme lidé. A ještě bych řekla, že u nás je to trošku horší, protože my, jak jsme zvyklí pořád ladit na ty děti, tak my máme pořád vystrčená tykadla. Já tomu říkám, že máme vystrčená tykadla. Ladíme na ty dětičky, máme vysokou schopnost empatie, máme vysokou míru empatie, pořád na ně ladíme a pak může přijít nepříjemný rodič a my ty tykadla nestačíme zastrčit. A proto je to taky o tom, že je nám mnohem víc ublíženo, že přesně jak tam jedna z vás psala, že se pak v tom necítíme dobře, cítíme bezmoc, cítíme naštvání a tak. To je normální, to je v pořádku a to je právě to, že nejsem stroj. Ale pak je to opravdu o tom zvládat ten vlastní stres, ale to zase by bylo až na další seminář. Ale je to hodně o tom, abych i sama sebe motivovala v tom, že ano, já to chci zvládnout, chci tu komunikaci ustát, chci to zvládnout i emočně a díky tomu dokážu zůstat v tom profesně vedeném rozhovoru. Jo? Rozhovor mezi kámoškama nebo rozhovor mezi lidma, který se pohádají, je úplně o něčem jiném, než o profesionálně vedeném rozhovoru. A když já dokážu motivovat sebe k tomu profesionálně vedenému rozhovoru, tak velice často zvládnu motivovat i ty druhé. Ono je to hodně pak o zvládání toho efektivního navazování mezilidských vztahů a prosím vás, nedělejme si stres toho, když se to s nějakým rodičem nepodaří. Ono, já dneska i z hlediska právě toho, že mám třeba i pověření k výkonu sociálně právní ochrany dětí a máme výkon dohledu v těch pěstounských rodinách, jak jsem o tom hovořila, tak se jako ředitelka své organizace velice často setkávám s lidmi, kteří se chovají velice neadekvátně. Třeba propuštěný biologický tatínek z vězení přiletí na mě, hned teď se chce potkat se svým dítětem a on je schopný do obrovské agrese hrozně na mě křičet, vyhrožovat mi, jo? Že třeba já jsem seděl 6 let a klidně půjdu sedět zás a uvidíte, co s vámi udělám a podobně. A ono je to opravdu o tom ustát takovou situaci a to, abychom to ustáli, tak v tom nám pomáhá ten profesionálně vedený rozhovor. Já hned na něj překliknu. Ono, základ toho profesionálně vedeného rozhovoru je vždycky, a to je neustále, nastavování si vědomí nějakého cíle. Píše Katka, že je to hodně náročná disciplína, máme problematickou maminku, co slovo tu perla, kdykoliv s námi chce mluvit, tak nám vyskočí tlak. Aha, je to přesně tak. Je to přesně o tom, že v ten daný okamžik já si nastavím do hlavy to vědomí cíle. Proč tu jsem já? Proč tu jsem? Jsem tady proto, abych svoji energii čerpala na tu matku. Jsem tady proto, abych svoji energii dala do nějaké hádky. Vědomí cíle. Jaký cíl mám s touhle maminkou? Někdy i pomůže to, že si nad tím sedneme při vzájemném sdílení nebo při nějaké balintovské skupině, které si taky děláme s paní učitelkami a řekneme si, co je naším cílem směrem k tomuto rodiči. A ve chvíli, kdy já mám to vědomí toho cíle, tak vím, co je můj cíl a já díky tomu nastavuji ten prostor k postoj k tomu partnerovi. Jo? Já si takovýhlech maminek, o které píšete, najdete spoustu, najdete i takových tatínků spoustu. A já vždycky říkám, že je fajn, když si do vlastní hlavy nastavíte i to, že si řeknete, aha, ty seš můj novej trenér, super, takže já můžu teď trénovat komunikaci díky tobě a to je bezvadné, jo, že nebudu nad tím plakat, nebudu se trápit a nebudu říkat, aha, tak on mi chce ublížit, on mi řekl takovýhle ošklivý věci, on přišel jako můj nový trenér, je to moje nová výzva, a já se trénuji v tom, jestli zvládnu profesionálně vedený rozhovor, jo, takže nejdřív musím mít nastavený cíl. Mým cílem je třeba, aby jeho dítěti bylo dobře. Ono nemusí být žádné vznešené cíle. Mým cílem je,
aby jsme třeba dovedli komunikaci k tomu, aby se přihlásili, aby se sami objednali do pedagogicko-psychologické poradny. Mým cílem je to. A to, co máte jako ten cíl, tak to držte v té komunikaci. Ono je jedno základní zlaté pravidlo komunikace, se mu říká, a to je nastavení naší psychiky. Na emoční sdělení naše psychika reaguje emoční reakcí. Tohle, když si uvědomíme, tak s tím můžeme pracovat. Na racionální sdělení naše psychika reaguje racionálním sdělením. A teď vy při profesionálně vedeném rozhovoru vlastně lámete tu psychiku, jo? Protože tam je emoční sdělení a já si musím říct, aha, ne, ty mě chceš moje psychiku nacpat do emocí, ne, já jdu na profesionálně vedený rozhovor, takže to skřížím a na emoční sdělení reaguju racionálním sdělením. Tohle je těžké, ale je to opravdu o tom tréninku, je to o tom, že já mám tu znalost těch vlastních emocí a že díky tomu s tím mohu pracovat. Zároveň by tam měl zůstat takový ten prostor pro to, abych se toho jedince nebála, aby ve chvíli, kdy vím, že jsou hodně problematické situace, tak prosím vás, si s tím rodičem sedněte, vezměte druhou kolegyni nebo paní ředitelku, která to zaštítí z toho hlediska vedení, ovládejte i ten čas, aby ten rodič to neprotahoval na nějakých 200 minut. Řekněte, ano, dnes na jednání jsme si připravili celých 30 minut a máme dokonce celých 30 minut na to, abychom si s vámi povídali. Připravte prostor, neposazujte rodiče na nízkou židličku, opravdu někde, kde on bude mít židli jako vy. Pozor na to, abyste nepřešli do takové té mocenské hierarchie rolí. Někdy má paní učitelka tendenci sklouznout do toho poučování a ten rodič na to reaguje agresí. Ve chvíli, kdy rodič reaguje agresivně, tak já si to nenechám líbit. A teďkon takové ty základní principy deeskalace emocí, jo? Tak první, co bych měla dělat, když ten rodič je nepříjemný, tak bych vůbec neměla řešit, co chci řešit, ale měla bych nejdřív se zabývat těmi jeho emocemi. To je ten základní mediační přístup, protože přišel rodič se mnou hádá, pokud je v té opozici, pokud je v tom steku, tak on se mnou bude hádat, jo? Radka píše, že trenér ji velice pobavilo. Mně to pomáhá. Já si vždycky řeknu, aha, ty jsi můj nový trenér a prostě jedeme dál. Takže první, co udělám, že nejdřív sleduju jeho emoce a ty jeho emoce mu verbalizuju. To je ten mediační přístup. Takže říkám, vidím, že jste rozčílený. Nesmím to říkat arrogantně, jo? Když budu říkat, vidím, že jste rozčílený, tak je jasný, že ta rodič prostě půjde ještě do větší agrese. Vidím, že jste rozčílený, tak on mi většinou neříká, ne, nejsem, protože přišel a je rozčílený. Někdy řekne, ne, já nejsem rozčílený, já zuřím. Říkám, já slyším, že zuříte. A v tu chvíli tam vkládám to pochopení toho rodiče. No? Takže říkám, já chápu, že jste rozčílený, možná mnoho lidí by v takové situaci bylo. Pozor na to, nesmím říct, že já chápu, abych taky byla. Jo? Žádný notování se s tím rodičem. Jo? Já chápu, možná ve vaší situaci by více lidí bylo. Chcete mi k tomu říct něco víc? A vlastně už se dostáváme do toho, že ten rodič většinou se mnou začne souhlasit, protože když mu říkám, jste rozčílený, já vidím, že jste hodně rozčílený, já slyším, že křičíte, já vidím, že vám nepříjemně. V podstatě to popisování emocí je já vidím, já slyším, no? A on mi na to nemůže říkat, ne, tak to vůbec není. Pokud říká ne, tak to vůbec není, tak já řeknu, aha, asi jsem se zmýlila, já jsem myslela, že je to pro vás opravdu nepříjemné, ale já to chápu, jo? A vlastně nejdřív jenom popisuju jeho, zrcadlím jeho, a když mi říká jo, tak najednou máme prostor na to si povídat, protože nejsme spolu v opozici. To je taky základní princip a základní strategie toho, jak se domluvit, když už je to hodně problematické. K tomu profesionálnímu přístupu v rozhovoru pomáhají i vnější podmínky, a to v každém případě. Prosím vás, vždycky to, tomu dejte váhu tím prostředím. Ano, sejdeme se v ředitelně, ano, sejdeme se ve sborovně, aby rodič neseděl čtvrtkou zadku na jedné dětské židlice a
dávají tam někde za stolečkem. A určitě tomu dávejte váhu i svým oblečením. Tomu se říká artificiální faktory. To, že se hezky obleču, že tam nejdu třeba v teplákách, přestože jsem před chvíli ještě lezla s dětma po čtyřech, ale že tomu dám váhu i tím, že se nějak upravím, že to nějak vypadá a tak, tak to je ten artificiální faktor toho profesionálně vedeného hovoru. V tom profesionálně vedeném hovoru je také základní podmínkou to, že se více orientuju na druhého než sama na sebe, že tam volím ty facilitační přístupy, o kterých jsem já hovořila. Dávejte pozor, aby tam byl od vás ryze odborný pohled. Nenechte se strhnout do nějakého, že rodič řekne, já jsem si o vás zjistil, tohle vytěsňujte. Než abychom šli do toho, já jsem si o vás taky zjistila, no, tak nic takového. Vzpomeňte si na to, emoční sdělení, můj mozek chce emoci, já mu ji nedám a půjdu jenom k té racionální rovině. Takže zkuste z toho, co ten rodič říká, vytáhnout jenom racionální rovinu, no, když řekne ten rodič, no, včera to bylo úplně hrozný, ten malej přišel hladovej, protože za prvé je tu hnusný jídlo, strašný jídlo, ještě mu nic nedáte a on přijde hladovej, má hlad, je to hrozný. Co z tohohle je emocionální a co je racionální? Tak se pojďme kouknout na to, co je racionální. Racionální z toho není nic jiného, než že dítě mělo hlad. Takže já můžu zareagovat pouze na to a říct, říkáte, že váš syn měl hlad? A na to mi ten rodič může říct ano, jo, to říkám. Proč si myslíte, že měl hlad? No, teď to říkám, je to hnusné jídlo, je to... Ano, strava v mateřské škole podléhá racionální a zdravé výživě podle spotřebního koše. Můžeme se na to podívat, jo, a... Vlastně vytahuju z tohoto racionální a nenechám se stáhnout do toho neodborného pohledu. V tom mi pomáhá strašně moc popisný jazyk. Jo? Nehodnotím nic, ale pouze popisuju situace a popisuju to, co ten druhý říká. To je také základ té strategie. Popisný jazyk, používat popisný jazyk. Vždycky respektujte rodinu. Někdy je to hodně těžké, jo, uchovat si ten respekt té rodině. Mám, ani to snad nemůžu říkat, když je to nahrávané, ale pravidelně vedu komunikaci s jedním tatínkem, který mě oslovuje označením ženského pohlavního orgánu. Ale on si to neuvědomuje. Ono je to jeho běžný styl komunikace, je to u něj vyvatovávání té komunikace. Jo? Takže já to řeknu, snad se nikdo na mě nebude zlobit. On za každým druhým slovem říká ty pičo. A já jsem mu nedávno říkala, pane, vy a vy, nemusíte mi říkat paní ředitelko, ale neříkejte mi tohle. A teď on mi řekl, že mi to neříká, ale v té větě, kdy mi řekl, že mi to neříká, tak mi třikrát tak oslovil. Jo? A já musím respektovat, že on to tak má, nicméně můžu se vyhranit. Můžu říct, aha, takhle, ale já si to nepřeju. No, takhle, my jsme dokonce se dohodli na tom, že jsem mu říkala, podívejte se, vy říkáte, že mi tak neříkáte, tak já s vaším dovolením nahraju dvě věty a pustím vám je. On se mi omluvil, nicméně já respektuju, že pochází z prostředí, z kterého pochází a že to tam takhle funguje a že on to nemyslí zle a že on mě tak nenadává. No. Dotaz, máte radu, jak potlačit aktivní naslouchání, které je mou přirozeností? Myslím, že příliš prozrazuji svoje emoce. Prosím vás, to je normální. Moje maminka mi od jak živa vždycky říkala, že mám čitelný ksicht. Jo? Je to jenom o tom, abychom dokázali sami v sobě vevnitř ty emoce vstřebávat. Já se někdy na ty lidi usmívám, i když to ve mně vře. Nedávno mi jeden takový pán, který hodně zuřil, říkal, co se na mě tak blbě smějete? Tak... Zase, neslyším to, nevím o tom, no, vůbec na to nereaguju a díky tomu, že na to nereaguju, tak vlastně ono to zmizí v té rovině nade mnou. Je to o tom, že já nejdřív toho člověka fakt potřebuju deeskalovat. Já neřeknu, já se blbě nesměju, já řeknu, vidím, že jste hodně rozčílený.
No, ale musí to být opravdu tak, že já nepůjdu do toho, aby ten člověk to považoval za útok. Je hodně důležité i pracovat s tím citlivým sdělením. Je hodně důležité, když budu používat popisný jazyk, tak používat ještě tu sendvičovou metodu. Jo. Když já chci něco popsat o tom dítěti, tak pozor, zabalím to do sendviče. To u těch rodičů malých dětí funguje velice dobře. Popíšu, co je na tom dítěti skvělé, a do sendviče mu zabalím, co není úplně vyhovující. Pozor na to, abyste se více ptali, abyste se ptali i co, jak toto dítě má doma, co dělá a tak. A snažte se hodně ta vaše sdělení dávat do té pozitivní konotace. Ono je hodně problematické to, když jdeme do takových věcí, kdy jsou třeba negativní jazykové formulace, protože negativní jazyková formulace vyvolá to, že v tom rodiči vyvolá strach, ten rodič pociťuje strach a on pak není ochotný s námi souhlasit. A když něco vyvolá strach, tak amygdala a hypokampus v hlavě nahlásí, to je ohrožující cvak, maluje se to jako nůžky v mozku, přesune se vlastně, úplně se přeřízne ten přístup do toho neokortexu, ten rodič vůbec neví, co mu říkáte. Ten rodič vlastně úplně rychle tu informaci zapomene a vlastně cokoliv, co ten rodič považuje za ohrožující, cokoliv považuje za informaci sycenou hrozbou, tak ten mozek dokáže úplně odmítnout, zvlášť pokud ve svém dítěti vidí malého boha. Takže je to hodně o tom budování té vzájemné důvěry. Je to hodně o tom, abych já toho rodiče nedostala do těch obranných mechanismů a abych si uvědomila, že jakýkoliv moje tvrzení může vyvolat odpor, nicméně otázky vyvolávají zamyšlení. A nejsnáze toho druhého přesvědčíme tak, když má pocit, že si na to přišel sám. Což jako ženy, které jsme třeba dlouho vdané, to umíme, ne? Já už jsem vdaná přes 30 let. Je to, a tak to bylo na dnes ráda, doufám, jste pochopili. Ale je to hodně o tom umět diskutovat, objasňovat. Je to taky o tom, abyste se děvčata nebáli říct si, ale vždyť já to mám vystudovaný. Já té předškolní pedagogice rozumím. Takže já si budu věřit. A jestli on mi tady bude říkat něco, že takhle ne a takhle si to nepřeje, tak já můžu říct, já to chápu, protože vy si musíte jako pedagožky uvědomit, že rodič je expert na svoje dítě. A já mu to nebudu brát. Já mu řeknu, ano, já tomu rozumím a vy určitě svoje dítě znáte úplně nejlépe. No nicméně, jak vnímáte to, že potřebujeme zařadit vaše dítě tady do toho školního kolektivu? Jak vnímáte to, že je takováhle negativní reakce vašeho dítěte? Vždyť vy svému dítěti nejvíce rozumíte, co si myslíte, že se děje. A pokud on řekne, no já si myslím, že to děláte vy, že to děláte špatně. To je možné, že si to myslíte, nicméně já mám předškolní pedagogiku vystudovanou a vidíme, že vaše dítě potřebuje podpořit v této oblasti. Jo? Není to, když je to vy musíte. To je takové to právě negativní sdělení. Když chceme podporovat, když tomu rodiči ukazujeme, ano, je to takto možné, co vy si o tom myslíte. A dáváme mu tam takový ten pocit, ano, já ti nechávám, že jsi expert na svoje dítě, ale já jako odborník, předškolní pedagog to vidím úplně jinak. O tom je také to, že i když třeba budete mít malou dušičku z nějakého šíleného protivného rodiče, tak se snažte, aby to vaše vystupování bylo takové, že o sobě nepochybujete v tu chvíli. Je jasný, že když na vás chrlí nějaké nepříjemné věci, tak to vystupování bez pochybností je náročné. Ale ono právě to, že o sobě nepochybuju, tak nám pomáhá usnadňovat takový ten vstřícný postoj. Myslíte si, že pokud si maminka myslí, že nemám ten správný vzájemný vztah s jejími dcerami, že by mohl v komunikaci pomoci její nápad zajít po pracovní době do cukrárny mimo prostředí Maša?
No, já si nemyslím úplně, že je ideální, abych s některýma dvěma dětma šla do cukrárny, protože za chvíli budou chtít všechny děti, abych s nima šla do cukrárny, jo? Ale neformální vztahy budovat můžeme třeba zahradními slavnostmi a dalšími věcmi, což já tam mám. Samozřejmě je to vyloženě na vás, jestli vy do toho půjdete. Já nejsem úplně zastánce toho být s každým rodičem kamarád, protože ve chvíli, kdy seš velký kamarád, tak pak ti lehce řeknou ošklivé věci, protože ono se líp říká nadávka člověku, kterému tykáte, než kterému vykáte. Myslím si, že to není nic proti ničemu, co by vám někdo mohl zakázat, co děláte ve svém volném čase, ale z hlediska toho, že ty ostatní děti můžou mít pocit, že s těma holčičkama jste víc a s nima míň. To je stejné, jako když chodí děti a chtějí všechny hladit. A vy byste byli jako nějaký strom, na kterém bude navěšeno 26 dětí a všechny budete obhazovat a všechny budete chovat a podobně. Tohle je strašně těžké. Lenka píše, prosím, zajímá mě otázka tykání z rodiči dětí, ano, ne. Já jsem proto ne, ale to je moje vnitřní nastavení, jo? Protože zase, když to bude vaše kamarádka a budete se s ní kamarádit už dlouhý roky, tak když dítě bude chodit do školky, takže jí řeknete, hele, od teďka si s tebou netykám, je blbost, jo? To je jasný. Ale nastavit úplně se všemi rodiči, že jsme kamarádi, nevím, záleží to na vnitřním nastavení té školky, třeba to některé ty školky tak mají, vím, že hodně alternativní školky mají, že si tykají tam všichni se všema. Já už jsem trošku stará na to, abych si tykala s každým, jo, a je to opravdu o tom, jak my to cítíme, jak to máme, jak my sami to vnímáme. A je to opravdu o tom, jestli takhle vnímám ano, nebo jestli to je tak, že si řekneme, já to takhle nechci. Jo. Je to pak i o tom, jestli ustojím některé rodiče, kteří si myslí, že když si s náma tykají, tak už nemusíme dodržovat vůbec žádná pravidla, žádné limity, žádné hranice, protože už jsme překročili tu hranici toho, tady se všichni tykáme a všichni jsme tu kámoši. Tak, já jsem na tom ještě nastavila něco, na co někdy možná trošku zapomínáme, že potřebujeme se na tu situaci podívat i očima rodiče. A já jsem vám tam teď dala do té prezentace, doufám, že se mi to podaří odkliknout, něco, co nazýváme fáze přijetí. To je to, proč se nám pořád třeba nedaří, i když to tomu rodiče řekneme 10krát, že jsme si říkali, ale teď jsme to tomu rodiči už 10krát řekli a on vlastně jako vůbec neví, že jsme mu to řekli, jak je to možné. Prosím vás, možná je to tak, že on to opravdu neví, že jste mu to řekli. A to nesouvisí s tím, že by trpěl nějakou mentální retardací nebo Alzheimerovou nemocí, ale souvisí to s jeho psychickým nastavením, souvisí to s tím, že to dítě je středobod jeho světa, že často dneska to dítě je vymodlené, že často to dítě je opravdu už něco, co jsme chtěli strašně moc a už jsme toho dosáhli a teď ho máme a teď na něm sledujeme, jestli je to ten náš malý Bůh. A ten rodič pak, když dostává od nás nějakou informaci, tak může být pro něj naprosto nepřijatelná. Proto velice intenzivně pracujeme s těmi emocemi toho rodiče. Ono je to totiž dneska úplně jinak s rodičema, než s rodičema před 25 lety. Jo? Je to i současným nastavením společnosti, kdy jsme více v příklonu k dítěti. Ono to není tak, jako že by to bylo teď a že bychom žili v nějakým divném světě, ale ono, když se kouknete třeba jenom do Štveráka, do dějin pedagogiky, tak zjistíte, že jsou vždycky pedagogické směry, kde pedagog, rodič, absolutní autorita, vychovatel, absolutní autorita. Pak najednou zjistíme, že děti mají svoje práva a že se víc musíme přiklánět k ním a přikláníme se k dítěti, přikláníme se k dítěti, přikláníme se k dítěti a najednou se dítě stane tím, kdo ovládá všechno a všichni se mu klaní. Pak zjistíme, že to není úplně ideální stav a začneme se přiklánět zase k té autoritě toho rodiče. A ono se to v dějinách takhle střídá.
Naprosto se to střídá, jde to nahoru, dolů. Já nevím, proč jako lidstvo nedokážeme jet v nějakém tom vyváženém módu. Rodiče mají práva, dítě má práva, ale rodič bude mít poslední slovo. Jo. Tak teď máme velký příklon k tomu dítěti. A s tím souvisí také to, že ty rodiče považují to svoje dítě úplně za středobod světa a cítí ohrožení a cítí psychický otřes, když jim říkáme, že dítě v něčem nevyhovuje. Oni si myslí, že jejich dítě bude nejúžasnější, nejlepší, nejchytřejší, nejinteligentnější, ve všem bude první, vždycky jenom jejich dítě bude první a nedojde jim, že ty ostatní děti taky chtějí být první. Jo? Takže musíme jít k tomu, že si uvědomíme, že když něco takového chceme sdělit, tak to pro rodiče může být psychický otřes. A pokud je to psychický otřes, tak vlastně tom nastupují všechny fáze přijetí podle Lieber-Rossové úplně stejně, jako když vám někdo řekne, máte rakovinu. No? My se s tím musíme nejprve vyrovnat. Takže ten rodič se vyrovnává ze situací, záleží také na tom, jakou má sociální oporu, jak je schopen vůbec komunikovat. A ty fáze toho přijetí jsou. První fáze je fáze šoku, popření, druhá fáze zklamání, třetí fáze postupná akceptace reality, čtvrtá fáze obranné mechanismy a teprve pátá fáze je přijetí té realistické situace, realistického postoje k dané situaci. Teď si uvědomte, že vy rodiči něco řeknete a chcete, jako aby ten rodič už věděl, co jste jim řekla, aby s tím pracovali. Oni s tím pracují až ve fázi přijetí. Takže první fáze je o tom, že ten rodič to vůbec nechce slyšet. Ta první fáze šoku a popření je o tom, že najednou rodiče poprvé od vás, a většinou je to poprvé od vás, získávají informaci, kterou vůbec nepředpokládali, kterou nečekali, dítě, jejich dítě je malý bůh, dítě všichni v rodině říkají, že je geniální, všichni v rodině říkají, že je nejlepší. A vy teď říkáte, je třeba logopedická náprava, nebo říkáte, vnímám, že byste měli navštívit pedagogickou psychologickou poradnu, nebo říkáte, doporučuji vám návštěvu speciálně pedagogického centra a říkáte ty důvody, dejte pozor na to, že byste nikdy neměli vyslovovat diagnózu, i když jste dlouholeté pedagožky a 100% ji znáte. Už vidíte, že to dítě má autistický rysy, jo? Ale vy to těm rodičům jako nikdy nezdělujte. To je věc té poradny, takové věci vy neverbalizujte. Martina říká, takže máme naději, že bychom zase někdy v budoucnu mohli být autoritou. Martinko, nechci vás zklamat, ale ty fáze, když se kouknete do čtveráka, se střídej cca po 200 letech, jo? Takže myslím si, že my tu naději už nemáme. Já teda určitě ne. Takže doufám, že se tím nenecháte odradit. Vracím se zpátky do té fáze šoku. Tak pro toho rodiče je ten šok naprosto normální reakcí. Naprosto si ten rodič říká, aha, je to tak, že tohle jsme nečekali, to není možné. Je to tak, že takhle opravdu to v téhle školce řešit nebudeme. A začneme to popírat. A začne ten rodič říkat, ta učitelka určitě se spletla. To není možné. To nemohlo nastat. Je to o tom, že v té školce jsou nekompetentní, vůbec nevědí. Ještě to probírají doma a všechno popřou. No? Dokonce jsou schopni popřít i to, že jste s nima někdy mluvili. No? Takže upřeme, není to možné, to se nám neděje. Protože, co se stane? Když já to popřu, moje psychika odpočívá a ono se to opravdu neděje. Takže musíte počítat s tím, že to budete muset říct tomu rodiči znova. Nedělejte to jako hned, počkejte, až to trošku projde. Ta druhá fáze toho přijetí je fáze zklamání, kdy ty rodiče se začnou, jdou do takové ty sebelítosti. My jsme ani nečekali, že by se mu ve školce nedařilo. My jsme si říkali, že takhle, že bude určitě šťastný v té školce. A on je tady teď takovýhle smutný a já jsem z toho smutná.
A přichází tam sebeobviňování. Co jsem udělala špatně, ty maminky chtějí vědět. Jo? Nepouštějte se do diskuzí, co maminka udělala špatně. No, to prostě tahle fáze musí projít. Velice často tam také v téhle fázi dochází k obviňování partnera, kdy vám začnou říkat, no, on je celý jeho táta. To prostě, kdybyste znala jeho tátu, to je naprosto celý jeho táta, to prostě souvisí s tím jeho tátou. Ani v téhle fázi se vám nepodaří příliš moc věcí vyřešit. Pak přichází postupná akceptace reality. A to jako vypadá pro vás, že to je fajn, že ten rodič konečně pochopil a že se s vámi bude chtít bavit na téhle úrovni a že to s vámi probere. Nicméně, ono to je fáze, kdy ten rodič získává ještě více informací, aby si potvrdil, že to o jeho dítěti takhle nejde. Jo? Takže velice často zjišťují, ale on se tam chová takhle a takhle, ale to není pravda, protože já jsem zjišťovala od jiný maminky, že se takhle nechová. A doma, to kdybyste ho viděla doma, tam se chová úplně jinak. Tady nastupují obranné mechanismy. Oni jak získávají obrovské množství informací ještě od vás a chtějí s vámi třeba i o tom diskutovat, a nebo s vámi vůbec nediskutují a ty informace si získávají jinde a na internetu a tak, tak přicházejí obranné mechanismy. Ty obranné mechanismy jsou záludné v tom, že vy v té fázi postupné akceptace reality máte pocit, že rodič s vámi začíná spolupracovat a najednou průšvih, protože v obranných mechanismech rodič hledá viníka. A dva základní obranné mechanismy jsou útok a únik. A co ten rodič udělá? Únik je únik často do fantazie. Doma je skvělej, doma mu to jde, doma to zvládá. To se vám jenom zdá, že neumí mluvit, my mu všichni rozumíme. No a útok je, že zaútočím, najdu toho viníka. Jo? Takže ten rodič často. No jasně, takže vy ho nemáte ráda, vy tady tohle děláte špatně, no, kdybyste totiž pracovala tak, jak máte. Paní učitelko, kdybyste byla dostatečně erudovaná, tyhle útoční a agresivní projevy jsou jenom obrana toho rodiče a v podstatě se jim nedá příliš zdorovat, kdy já můžu říct, že chápu, že vás to trápí, chápu, že vás to mrzí, já si stojím za svojí prací, já vám rozumím, já dejte jeho stav do normalizace, říká se tomu normalizace stavu člověka v obranných mechanismech. Je normální, že se tak cítíte? Jo, normalizuji jeho stav. Ovšem, děvčata, prosím vás, já mám za sebou mnoho výcviků, abyste si teď jako neřekli, jo, tak zítra to musím takhle zvládnout a abyste třeba si říkali, ale já ho neumím normalizovat. Prosím vás, jenom mediační výcvik mi trval rok, facilitační výcvik 2 roky a výcvik třeba v poradenství, v chatovém poradenství, krizovou intervenci a další je už mi docela dost, už mám 8letýho vnuka, takže pokud jste tam na druhé straně, některá mladší, tak nezoufejte, nic se neděje, je to jenom o tréninku, vždycky přijde trenér a vy už máte tu znalost a řeknete si, aha, takže tohle jsou obranné mechanismy, aha, tak to jsem ještě nepoznala, tak teď už jsem to poznala a je to úplně, úplně v pohodě. Míša asi, Michaela asi mi píše, že jedna maminka to zapřela několikrát, než to dostala na papíře. K tomu se chci dostat. To je výborný, přesně to tak. Co jsem chtěla říct, že důležité je dělat si z každého takového sezení, kdy už doporučuji nebo něco sděluji, dělejte zápis. Ale dejte pozor na to, aby ten zápis byl v té pozitivní konotaci, jo? A abyste do toho zápisu nepsali, myslím si, že má projevy poruch autistického spektra, to určitě ne, ale popsali, popisně popsali chování třeba toho děťátka s tím, že doporučujete rodičům daného dítěte návštěvu pedagogicko-psychologické poradny. Vy nemůžete udělat nic jiného, než doporučit. Nic jiného vám nezbývá. Jo, já teď kouknu na ty čety, protože jsem je nestihla číst, než půjdeme k té v poslední fázi toho přijetí. Tak, celý už mi to přeskákalo. Tak, tak,
kde to máme? Jo, tady paní kolegyně píše, že dítě tady rozlámala celou milku čokoládu na kostičky. Něco z toho nedělejte. Víte co, děti opřes potřebují cukry. Když ji nejí každý den celou, tak to je úplně v pohodě, protože cukry pomáhají vývoji mozku, tak zase budete mít inteligentní dítě, to je naprosto v pohodě. Fáze šoku, jasně. Přesně maminka popřela. Takovými fázemi přijetí se vyrovnávají rodiče, kterým se narodilo dítě s postižením. Ano, Ivano, je to tak. Ty jdou ještě hluboko do těch fází a kotví v nich a já jsem dlouhá léta působila ve speciálním školství a musím říci, že u rodičů těžce handicapovaných dětí dochází i k tomu, že se vůbec třeba nevyrovnají s tím postižením dítěte a viděla jsem rodiče třeba i ve 20 letech věku dítěte, které bylo těžce postižené, kdy rodiče byli pořád ve fázi obranných mechanismů. A ta fáze těch obranných mechanismů je hodně náročná pro ty pedagogy, to je hodně těžké. Ale když je to běžná informace, že tomu rodiči sdělují něco, co pro něj není úplně přijatelné, tak není to zrovna nějaký těžký handicap nebo těžké postižení, s kterým se musí vyrovnávat, tak my těmi fázemi projde už v průběhu té mateřské školy. Ale může se stát, že tam opravdu máte handicapované dítě a on vám ten rodič pořád kotví v těch fázích. Těmihle fázemi my procházíme úplně všichni ve chvíli, kdy máme těžkou zátěžovou situaci a máme ji nějakým způsobem odžít. Jo? To je to, co jsem říkala, někdo vám řekne, že máte rakovinu, taky projdete těmahle fázema. Partner vás opouští a vy to nečekáte. Mě mysleli jste si doteď, že máte úžasný manželství, taky musíte projít těmahle fázema. Takže je to velice, velice složité. Máme ve školce maminku, která si myslí, že její synek je ten nejlepší a když přijde na věc, nechce to slyšet, no popírá to, no. V současnosti má druhého synka, řeší podobné věci, oni dva jsou ti nej. Jde o to, proč to ta maminka tak má, jo. Snažte se pochopit tu maminku a vnímat, co ta maminka vlastně asi řeší. Proč ta maminka potřebuje sama sebe vyzdvihnout přes ty děti? No, protože ona sama pravděpodobně má velice malé sebepojetí, které maskuje obrovským sebevědomím a maskuje to tím, že je nejlepší matka a velice často u těchto maminek pomáhá zlepšit to sebepojetí té maminky tím, že začínám komunikaci. Já vím, že jste úplně skvělá máma. Já vím, že pro své děti děláte to nejlepší. Víte. Jo, a vlastně já ji zvyšuju jako její sebepojetí a tím si ladím tu komunikaci na to, aby ona byla ochotná se mnou komunikovat. Jo, přesně píšete třetí, druhá fáze, přesný popis všech fází. Tohle jsem přesně několikrát zažila. Obranný mechanismus tatínka, on je celý po mně, ještě jsem se počurával v první třídě, tak nad tím se jde jenom pousmát a říct, aha, tak chápu, to je určitě nemilé. Vždycky říkám, když už nemám slova, tak říkám, to je nemilé. Pátá fáze, dojde to někdy až na slzy dojetí. Přesně tak. Tak já jsem to projela snad všechno, že jsem snad nikomu nenechala nezodpovězenou odpověď. Jo, je to, píšete, že máte pocit, že jsem byla v poslední době u vás ve školce. Ono je to, prosím vás, děvčata, úplně jak přes kopírák, takže si vůbec z toho nedělejte hlavu. Ti rodiče jednou do té fáze přijetí přijdou. Jestli dojdou do fáze přijetí ve 20 letech svého dítěte, vy už to nezažijete. Nicméně si, když tam jsou ty obranné mechanismy, řekněte, ale on nebojuje se mnou. On je chudák ve čtvrtý fázi přijetí. Jo? I tím se vám vlastně uleví. Vy to jakoby zracionalizujete a převedete to do té racionální roviny. A někdy pomáhá i to, že si řeknete něco. My jsme třeba měli ve škole maminku těžce handicapované holčiny, která byla opravdu velice dlouho a myslím si, že kotví dodnes v obranných mechanismech a ona dokázala být hodně zlá, ta paní. A i když my jsme ji chápali a rozuměli jsme ji a snažili jsme se ji pochopit, tak ona měla tu holčičku hodně, hodně těžce postiženou. Její holčička vydávala jenom hýkavé zvuky, byla připoutaná ve vozíku
A s holčičkou se nám pracovalo docela dobře, zvládali jsme to. Horší byla ta maminka, která vlastně odmítala to přijmout a neustále nás napadala, říkala nám, že jsme neschopní a že nikdy nepochopíme, že její dcera umí číst, psát a že po večerech si čtou Bílého tesáka. A to je to, že vy v těchto věcech si potřebujete najít ten způsob toho vlastního přežití. No, tak my jsme věděli, že holčička nečte Bílýho tesáka, protože nemluvila, neuměla číst, byl tam těžký mentální handicap a to postižení tam bylo opravdu závažné a pracovali jsme s ní v mezích možností jejího rozvoje a dělali jsme pro ní to nejlepší, co bylo. No, nicméně ono nám to už spoustu let, kdy už jsme tuhle holčinu neměli ve škole, tak nám to zůstalo jako úlevové slovo. Když už jsme nemohli, měli jsme dalšího rodiče v obranných mechanismech, měli jsme dalšího rodiče, který tam prostě byl třeba hodně nepříjemný a vzdoroval. Tak jenom to, abychom to přežili, tak třeba jedna, druhá jsme přicházeli a kolegyně třeba přicházela úplně zdrchaná z nějakého jednání a my jsme jí říkali, taky čte tatínek Bílého tesáka. A v tu chvíli se to uvolnilo a věděli jsme, že naše heslo taky čte Bílého tesáka bylo naprosto, naprosto jasné. A ne každý rodič dojde do toho přijetí. Je to přijetí, ta poslední fáze je právě o tom, že rodič akceptuje to dítě takové, jaké je. Je ochoten s ním navštívit třeba tu pedagogickou, psychologickou poradnu. Je ochoten s ním pracovat. Ale my musíme vnímat toho rodiče, že ten rodič je expert na svoje dítě. Rodič má všechna práva, my to dítě do poradny nemůžeme objednat a to souvisí přesně s tím dotazem další paní kolegyně, která píše, pokud rodič přesto odmítne a já tuším, že dítě bude mít problémy, jak se pojistit, ať se nám pak nevrátí a my nemáme konflikt ze základní školy, že jsme v tomto směru nic nepodnikli. Jediné, co můžete, paní kolegyně, je to, že opravdu tomu rodiči budete sepisovat to, že s nimi budete nějaký mít s ním nějaké jednání, kdy v rámci toho jednání tomu rodiči řeknete, podívejte se, my vám doporučujeme tu poradnu, už jsme vám ji doporučovali a dáváte to rodiči pořád podepsat, pořád dokola. Jo? Když budete mít pocit, že to dítě je vážně ohroženo tím, že rodič nedělá nic ve prospěch toho dítěte, po nějakých několika setkáních, kdy to máte podepsáno, můžete požádat orgán sociálně právní ochrany dětí, aby toho rodiče metodicky vedl k tomu, aby s tím dítětem ten rodič něco podnikl. Ale vy nemáte tu možnost ho objednat a říct dětem. Jo, takže někdy je to smutné, protože to dítě má problémy, základka se pak zlobí, že to ještě neviděli v mateřské škole, ale my jsme to viděli a můžeme říct, ano, my jsme jim to doporučili 6x, podívejte se, máme to tu 6x podepsáno. Paní kolegyně píše, jestli bych doporučila nějakou literaturu, mám ji na konci v té prezentaci, dostanete prezentaci, jak pomoci dítěti jiným způsobem, když se rodič zasekne ve 4. fázi. No, je to nemít odpor k tomu rodiči, mít pořád rádi to dítě a bohužel někteří rodiče zůstanou nám kotvit v nějakých těch maloadaptačních a nežádoucích způsobech výuky výchovy a oni nám to dítě hodně likvidují. Jo. Takže někdy opravdu ten rodič nejstrašnější jsou takový ty rodiče, co nejenom, že mají ochranitelský vztah k tomu dítěti, ale navíc nám to dítě dostávají do stavu, že na něj mají obrovský nároky a to dítě nemůže a to dítě se nám dostává do agrese, ale to opravdu bych už tady byla strašně dlouho a vyprávěla bych, co s tím a to necháme asi na nějaký jiný seminář. Píše paní kolegyně, jestli je možné čerpat z nějaké mé odborné literatury. Napsala jsem toho hodně moc, ale je spoustu věcí hodně rozebraných. Je to hodně i o tom, už tady máte prezentaci k stažení. Dělám spoustu seminářů a kontakt tam na mě máte, když byste chtěli poslat něco nebo se o něčem poradit, tak určitě je to možné pod Národním pedagogickým
pedagogickým institutem těch webinářů mám také spoustu a vlastně děkuji kolegům, že mě na ty semináře zvou, i když můj velký problém je, že mám diář 2 roky dopředu naplněný, takže někdy je to hodně, hodně náročné. Tak máme posledních 6 minutek. Já bych ještě projela ty poslední 2 slajdy, co tam máme. Neformální setkávání s rodiči vidím jako hodně stěžení a hodně důležité, už jenom z toho důvodu, abych s těmi rodiči mohla popovídat jen tak, jo? Takže ty zahradní slavnosti, společné tvoření, komunitní setkávání nebo rodičovské kavárny, rodiče hodně slyší na to rodičovské kavárna, protože to není jako něco hodně těžkého jít naslouchat, ale uděláme si kávečku a někdo si tam s námi bude povídat. Zapojení těch rodičů do mateřské školy, to je také hodně, hodně důležité. Já vyjedu, protože mi utíká to, co mi píšete, a ráda bych odpověděla. S některými rodiči je to fakt těžké. Je, i ta naše profese je těžká. Někdy je to úžasné, že s těmi dětmi si je na mnohem líp, než když pak přijdou ty rodiče. Tak, já jsem si vyjela na to, co už jsem viděla, nicméně naskakují mi tam další nové. Tak máme ve škole maminku, která si právě myslí, ano, to už jsme si říkali, 3., 4. fáze, to už jsme si také říkali, že mi tam na to někdo reagujete. Hodně těžké to... Jo, tady je dotaz a ten je podstatný. Gabina, co když rodič odmítne podepsat? Aha, to se stává. To se prosím vás stává, že rodič odmítne podepsat ten váš zápis, kdy... To není nic šíleného, jo? Tím se nebudu vzrušovat. Já rodiče poučím a řeknu, pokud odmítnete podepsat, tak mojí povinností je vás poučit, že my jsme tady 2 nebo jsme 3 a vlastně to, že to podepíšeme a napíšeme pod to, že jste odmítl podepsat, tak má úplně stejnou právní váhu, jako kdybyste to podepsal. Jenom vás musím poučit v tom, že vy jste se vzdali možnosti se k tomu vyjádřit. Vy se k tomu můžete vyjádřit, vy potom můžete napsat, co chcete. A v tu chvíli ten rodič vám napíše, že nesouhlasím, a podepíše to. A já řeknu, to je v pořádku, máte plné právo. A už jsem se i setkala s tím, kdy jsme řešili jednoho hodně problémového, agresivního hocha, že tatínek přesně takhle řekl, já to nepodepíšu. Já říkám, to je vaše plné právo, jenom vás chci upozornit na to, a teď jsem tomu to vyspecifikla. A on, tak to já tam napíšu, co si myslím. A napsal tam, učitelky jsou krávy. A podepsal se tam plně, jo. No to je bezvá, nad tím neplačte, nezoufejte, řekněte si, aha, tak to je bezvadný, tak jako my máme teď tady důkaz, až to budeme muset posílat orgánu sociálně právní ochrany dětí, jak se ten rodič chová. No, v klidu, založte si to, to je fajn, že se tam tatínek takhle zvětšnil. No, takže žádný stresy, když to odmítne podepsat, poučte ho, když tam budou nějaký hrůzy, je to jeho vizitka. Tak úplně poslední slide, nezapomeňte budovat vztahy. Kdykoliv to jde, tak ty rodiče chvalte a kdykoliv to jde, tak jim řekněte, že jim děkujete za to, jak pracují se svými dětmi a podobně. Vytvářejte ten pozitivní vztah. Nejde stáhnout prezentace, to kolega asi vyřeší. Jak komunikovat s rodiči, když přišla změna vedení a s ním nová pravidla a změny. To je věc toho vedení. To vedení to hlavně musí vykomunikovat. To vedení, pokud nechce vyslechnout, rodičům neodpovídá na dotazy, tak tam to vedení dlouho nebude, jo? Protože přesně jak píšete, navázaná důvěra se hroutí a ono je to tak, že rodiče začnou okamžitě psát zřizovateli, začnou psát na Českou školní inspekci a ono se to rozjede. Takže vedení musí mít v každém případě největší tu snahu s těmi rodiči vycházet a navazovat to. To paní učitelka neovlivní, ale nikdy se nenechte strhnout do toho, že byste z rodiči to vedení pomlouvali. No, to nejde. Tak, bohužel v letošním roce neproveditelné, ale já doufám, že nebudeme zavřený pořád a přesně jak píšete, že to není proveditelné, třeba, jak jsem říkala, už jsme dělali rodičovské kavárny
s rodiči i po Teamsech a jde to taky. A myslím si, že spoustu těch věcí, co jsem říkala, tak jsou naprosto proveditelné, když jste ve školkách, školky nejsou zavřené a hlavně s těmi rodiči mluvíte každý den, takže nejsou proveditelné věci takových těch velkých setkávání, ale taková ta individuální komunikace, s kterou jsme mluvili, tak je hodně, hodně důležitá. Tak já děkuju i za ty příjemné zpětné vazby, které mi tam píšete, ale přesně jak píšete k předposlednímu slajdu, bohužel v této době není možné se s rodiči neformálně setkávat. Není, prostě není, ale já doufám, že koronavirus přemůžeme a budeme doufat, že to půjde a že se s nimi zase budeme moct setkávat. Tak. Píšete přesně, že můžete potvrdit, že vám neformální setkávání moc chybí. Mně taky. Mně chybí i strašně moc, že s vámi nemůžu být tváří v tvář. Se spoustou z vás se setkávám na celostátních seminářích a na seminářích na NPI. I jsem viděla, že mi tam naskakovala jména vás, které znám z těch seminářů a viděla jsem jména. Viděla jsem i, že mi kolegyně tam psaly, jo, tohle už od vás znám a tak. Takže to je vždycky milý vidět, že tam mám ty lidičky na druhé straně. Šílený je, že vy vidíte mě a já vás vůbec nevidím. Nicméně strašně moc vám za dnešní den děkuju, že jste tolik psali do toho chatu, protože pro mě to bylo úžasné, že jsem věděla, že tam na druhé straně jste a že tam byla ta vzájemná interakce. Prosím vás, já už dostávám i informace, že náš čas vypršel a že už mluvím přes čas. A já jsem to říkala, říkala jsem to i na NPI, že mi to nepůjde, abych jako zvládla za hodinu. A oni mi dali hodiny dvě, naprosto výjimečně. Stejně jsem to nestihla, takže moc se omlouvám všem, které jsem zdržela. Moc vám všem děkuju ještě jednou. Přeju vám, aby se vám podařilo navazovat vztahy s těmi rodiči, abyste měli skvělé rodiče v té škole. Píšete, že někdy bohužel máte pocit, že vám záleží na těch dětech někdy trošku víc než jejich rodičům. Nicméně nevzdávejte to. Já vždycky říkám, že je to hodně o tom, abychom nastavovali limity a hranice s láskou a péčí a abychom prostě udělali pro ty děti všechno, co jde. Moc děkuju, už mi tam naskakují krásný zpětný vazby a krásný povídání, takže já si to tu budu ještě číst, kdo už mi napsal a už nechce nic napsat, tak se mějte moc krásně, utíkejte, ať máte moc hezký večer.